Takže já vás vítám u nového videa a mám tady hosta. Takže je tady Honzi. A tady Šerek. no nic. Takže jdeme si ukázat, jak ulovit temnotorax. Mravence. Ano, mravence a jakoby ne klasickým způsobem, ale prostě celou kolonii, jak ji získat. Půjdeme na jakoby lískový oříšek, když najdeme... Lískový ořech jako strom, Ano. po kterém budeme hledat teď... Když se koukneme tady pod ty strom, tak tady jsou takovýto lískáče. Lískáče jsou tady, ve kterých se můžou schovávat nějaký temnotoraxky. Musíme hledat lískáče s dírkou. Menší dírkou, nemusí být ani velká. Musíme nějaký najít, ale. Teď zrovna musíme nějaký... Třeba názorně tady. Názorně třeba tady. Tady. A tady máme co pak tady? OK. Zapomněli jsme hrnec. Hrneček. Šli jsme ještě na jedno místo. Tady. A možná ještě půjdeme na jedno. Jsou tady celkem 3 místa. Je můžeme nějaký najít. Ještě půjdeme na jedno místo. Tady je taky lískáč. Jo, ne, to není lískáč. Ale jsou tady lískáče. Tady tento vypadá dost nadějně. Můžeme vidět, že je to dírku. A ta dírka je jakási ucpaná. Jak můžeme vidět, je ucpaná. A je tam taková malá dírka, takže hodně velká pravděpodobnost, že tam bude temnotorax. Další. Vojto, ty geji. Ty máš rozprdelky, jo? Hele, neřete mi Vojta, já jsem stará přece. Rek Boplak. Jsi Šerek Hovnovský. Bobrovský. Bobrovský, viď? Co zahrám se dneska proti sobě? Au. Chcete zahrát, bravko. Tady nic není. Už se přesuneme zase tamhle. Hej, nechcete si dneska, zahrát bravko. Já nehraju bravku. Bravku je pro negry. Ne, Honzi má. Ale Honziko nehraje moc. Ty ho hraješ jako non-stop. Taky už nehraju vůbec. Můžeš. Co hrajete? Hejdej, Co to je? to je taková farma. Aha. Jich bude hodně. Takže jdeme hledat. Mám další. Takže je hrozně zajímavý nález. Tady máme královnu už. Šerečíček našel najednou z ničeho nic královničku s hezkým potomstvem. Tyjo, jak se ti to kurňa povedlo? No, jsem našel nějakou z dírek a kouknul jsem se do ní a to bylo to. Kum, tyjo, to mají dobrý. Ukážeme na konci, co už jsme všechno chytili, takže se těžce nakonec. Tak já bych to zatím asi rozbil. Tam je hodně ty. Takže... Já to umím rozbít, takže... OK. Jsou tam. Není vidět. Olomoucké tvarůžky. Tady je. Hej, Vojto. No. Tady je královna. Pojď, dej mi blíž zkumavku. Já teď jsem to zachytil hezky. Jo? Ty tam jsou vidět všechny ty larvičky. Co? Královna vyskočila. On si spáchala sebevraždu. Vidím. Tak, natočí, pojď. Tady. U mého prstu. Dej to dál trošku. Zkus kliknout na obrazovku. Nevadí. No to. Pojď. Já nechci pomačkat, ale. A teď by to mohlo být. Ale to nechce. Běž tam. Holka. Čičí. Dobře, jak to půjde násilem. To tam ne. Tady. Takže já vám ještě natočil tady. Štěteček jsem si mohl vzít. Běž tam. OK, tam je. Královna je v bezpečí. Jo. Jdeme sypat. Hej, on spadnul. No, sezona nám začíná hezky teda. Skoro nic jsem natočil. To je jedno.
Už to, Honzi, takhle, můžeš na to. OK, tady je hezký královnička. Je tady někdo? Teď. Hezky zachytím. Ne. OK, že uzavírám. Máš tam 2 minuty. Tady, já to pak sestříhám. Nej, Grill, co zkoušíš? Get out! Get out! Tady máme tu. OK, Ještě kdybyste se ptali, jak vypadá. jdeme pokračovat, počkej, já to tak... Takže. Tady máme. Budeme pokračovat v to. OK. Oh. To je jedno. Lísaň. Takže nic. Tady máme další. Tady mám takovou dírku. Tu vidíte? Tady. Tak. A ještě já to umím rozbíjet, já Tady jsem vidíš? mistr. Mám Koukejte, dírku. Ty buď ticho, nebo dostaneš facku. koukej, vezmu si ty, tenhle kutíka, tvůj, a je po něm. Ty vole, buď ticho, nebo dostaneš granáta, Vojto. Prasko. Tady to ještě bude v hibernaci, možná. Myslíš? Není. Voda. Tam ani asi nic není. Nic. Mistr Loupač jde na to. Ty vole, ne, Vojto, nedělej to radši, nebo tě Jdi zbiju. pryč. Teď jde. Teď mi přijde, že by tady něco mohlo být. Že to nic není. Tak. Není. Mám se bát. To už máme všechno, tohle. Ne, ještě jedno. Lísaň. Poslední. Bom. Lísaní. Nic. OK. Tento úlovek jsou kokony pavouka. Nejsou vidět, ale jsou tam kokony. Tady bylo zlitý. To je prázdný. Další kolonie temnotoraxků. Není to vidět. Proč to možná nestří? Víte? Je to dál spíš, myslím, že to je lepší. Jo. Tady je vidět královna. Teď ne, ano, je tam vidět. Moc hezký teďka záběr. Díší. Hezky. Tady máme samý kukly. Hodně Tak. vajíček, kukel. Takže tady takhle máme hezké kukly. Hezky. Ty tady nějaký Svinky. svinky do mýho ekosystému možná jedám. Uvidím ještě, co s nimi udělám. OK, pokračujeme. Další jsme našli, takže speedrunujem. Poslední šance něco najít. Já už bych bral jenom, když bude obrovská kolonie. Nic. To tam. Nic. No. Myslím, že do poslední bude, tam něco bude. Poslední. Poslední. Rozhodneme o všem. To já rozbiju. A je tam úplný nic. Úplně to prdele. Takže Takže, něco vypadlo, nějaký mravenec. Jak už jste Kam viděli, královna další? Jo. teď ten Vojta furt chytá jenom královny. Máme tady hned další. Další královna lidi. Jenom královnu. S A ty to jsou vlastně královny. Temnotorax. s pár dělnic, ne? OK. Tu máme jako. Kde je královna? To není královna. Je. Fakt? Jo. To je nějaká malá. Maličká, no, záleží na jaký, no, některý jsou malý a některý zase velký. Kam být opět? Vezmu Ty piče, Vojta má štěstí. Vojto, Hmm. kde jsou tam ty ostatní? a už nerozbíjej radši, jo? Teď to nech na nás. Jo, ne. Němsku, prosím. Koukej, seduj a uč se. Takže, další prostě Mám. hovno. Ty, počkej, tak já vytáhnu další. To je miminko zatím. Ty nevím, jestli mají vůbec královnu, ty jo. Je tam. Nevím, mají tady jenom vajíčka. Škoda mě. To? No, vypadá to, že se asi To je stěhovala. nevadí. Ty už tam nemám žádný, jo? No, nějak museli vysvětlit. No, ty hovňousku.
Tak jo, jdeme přesypat teda. Nejdříve královničku. Já si říkám, že většinou, když jdu příleně, já jsem jednou šel na Camponotus a došel jsem místo toho formiku. Formiku. Máš dělnice na tu formiku? Vajíčka? Ale dal jsem ji a chcípla. Chcípla, no nevadí, no se stává. Chtěl jsem jí tam přidat i dělnice, jenže ona nechtěla. Je má gořit, kam zrháte. Takže, už tam padají. už je. Co jsem to má prostě štěstí. Má prostě Shrek štěstí, kámo. Já bych nejdřív viděla, že jak vydáme ty shorty, tak bych jsem tam dal, koukněte se na nové video. Jo. Co si třeba... Já chci. Tak jo, jdeme pokračovat, mám tady další. Potřebujeme, aby nám máma vydařila. Ok, tak je to prdele. To padá. Jdeme na to. Já se rozvíjím. Nic. Odhazuju. Pokračujeme. Shrek nám zase našel. Takže pokračujeme. Nic. Šrečičku, doufám. Už tam nenašel 2 kolony, protože už nemáme zkumavky. Ok. Jo. Co tam děláš? Jak dá? 2 negříci. 2 Lasius nigerky se objevily. Záhadně. Zajímavý. To byla nějaká hezká java. Tady furt jezdí nějaký 4kolky a tak. Já jezdím. Tak ty určitě. Ty tak. A jmenuje se Shrek Zeman. Shrek Zeman. Teď se hodně to. Přiznám, že se jmenuje Zeman. Shrek Zeman. Nic. Ještě potřebujeme najít aspoň jednu. Mám ještě jednu posranou volnou zkumavku. Tak já běžím nějak najít. OK. Tak a už jsme doma a vyčistili jsme všechny zkumavky, ve kterých jsou. A uděláme další update, kde už budou ve svých zkumavkách, protože teďka momentálně nemáme vatu. A já se zatím s váma loučím a čau.